Šipky, které už dávno nepatří jenom do hospod, si v Česku získávají stále větší oblibu. Dobří hráči se mohou účastnit českých i evropských soutěží, kterým se nedá upřít unikátní atmosféra. Jedna z nich proběhla i ve Žďáře nad Sázavou. Na rozdíl od toho, co si myslí spousta lidí, není cílem hry trefit se šipkou co nejblíž středu terče. Do různě bodově ohodnocených políček se hráči strefují tak, aby nazbírali přesně 501 bodů. Hodnotí se podle toho, kolikrát se jim to povede. Kromě těch výsečí podle těchto bodových hodnot má ještě další dvě podstatné pole. Vnější mezi kruží to jsou dvojnásobky a tohle vnitřní jsou trojnásobky. Takže nejvíc není střed 50, ale tohle pole je 3x20-60. Šipky hrají šestileté děti i 70letí důchodci. V našem případě můžete hrát šipky klidně do 70 let. Před 3 roky se mistr republiky stal hráč Josef Dlab, který mu bylo tenkrát 55 let, takže u nás není pozdě začít klidně ve 30. V České republice je 12,5 tisíce licencovaných hráčů a pořád jich přibývá. Ti nejlepší mají úspěch i na evropské úrovni. Michal Bali je v současné době na průběžném druhém místě, což je vynikající úspěch. Jezdíme na mistrovství Evropy, teď bude v Itálii a odtamtud vozíme v družstvech i v jednotlivcích i tituly mistrů Evropy. Pro hráče je důležitý talent, píle i zkušenosti. Samozřejmě se musí zúčastnit turnajů, protože atmosféra těch turnajů a především těch turnajů, těch evropských, kde je obrovská atmosféra, tak ten hráč si na to musí zvyknout, aby ho to takzvaně nerozhodilo. S velkými závody má zkušenosti i Karel Sedláček. Šipkám se věnuje už 20 let a dvakrát se účastnil mistrovství světa. S házením začal podle vlastních slov náhodou. Kamarád mě věnoval terči se šipkama a já jsem díky tomu vlastně začal házet. Od 24. do 26. února ve Žďáře probíhalo Grand Prix. To je závod určený pro širokou veřejnost. Soutěžilo se ve dvojicích, samostatně i ve skupinách. Máme tam top kategorii, to jsou hráči, kteří se nominují, to jsou nejlepší hráči z republiky, kteří potom budou hrát na pódium a myslím, že je na to zajímavá podívaná. Závod měl rekordní účast, zaregistrovalo se přes 500 hráčů. Turnaje jsou v podstatě otevřené, jsou sice pro licencované hráče Unie, ale tu licenci si můžou hráči pořídit i zde. Je k dispozici takzvaná jednorázová licence. Šipky se do Žďáru vrátí v letošním roce ještě jednou. V listopadu bude Žďárský dům kultury hostit mistrovství České republiky v moderních šipkách.